Konečně, po dlouhé době jsem zjistil na Frapsu spustit mikrofon. Tak, asi první let's play bude se hry Doty a dáme si úplně náhodný a jediný výběr. Ještě uvidíme. Tak jdeme na to, spustíme hru a jdeme na to. Normálně fakt dlouho mi trvalo, než jsem to našel, i když jsem byl úplně debil. Já nevím už. Byl jsem úplně slepej, než jsem to našel, ale stane se, no. Jinak většinou, když chodím výběry ze všech, tak často se mi stává to, že prostě mě se napěkují takový sračky hrdí, že prostě je to na piču. A když hraješ náhodnou, nebo vše, náhodný, nebo skoro vše náhodný, nebo jak se to nazývá, no tak hned to je prostě lepší, žádný sračky a zahraj si. Tady tým, kdy hru s týmem, tak občas jakože často chce chodit na ten výběr ze všech, jo, takže ta hra stojí za prd. Ale tak. Nějak teď jsme hráli. Tým je Freeze, jak můžete vidět mimo názvu jméno. A já jsem proti nějakému kaktusu, nebo co to byl za tým český. Nějakým Coming Portal CZ. A na portál v Dotě největší české, něco takovýho. No. Tak jsme prohráli. Já se jako snažil, já hrát už za porta, ale jakože tým, tak jako nic se nedá. V týmu se občas snažili, ale občas tam ještě vidět nějaký úplně WTF momenty, prostě. To ne. To se to přijmout, vždycky se stává vždycky, že je 9 z 10 jako ne, se nasrat. Si, přesně říká nasrat, si i a zbytek. Ale mipa, prostě Edvolkor to ne, prostě. A tak, se překonáhle, vidíte, mají úžasnou bezchybnou super set na Dragon Knife. Já mám trošku lepší meč a trošku lepší štít, mám trošku imortálky, ale jinak dobrý. No, jsem ho se nás za 5 a 5, možná za 2 eura. Ale no, to se dobře sehnal, jsem si meč, to je asi 1 nebo 3 eura a štít asi za 1 nebo 5 euro. No, detaily si nepamatuju, nejsem tak všemocný. Nebo omnipotent, myslím, že to bylo anglicky, jsme se učili. To je Hunter, tak to je hodně dobrý pick. Ty můžete vidět zetivku, ty můžete vidět mythical. Tady je hezký set snad ještě. Složený samozřejmě. No já nevím, no asi pojedu Gary, asi pojedu. Ne, Gary, fuj, asi budu muset, no. To je blbost, spíš supporta pojedu. Kupujeme stykuš, stone shield, protože štít mu říkám, sorry, nás je se matu, tu říkám si styka, no, teda nás vykašlu. Nakoupíme, a kam půjdeme? Je to úplně jedno, uvidíme, počkáme si. No, takže asi půjdeme na top. Já asi před tím videem si zdůrazním, co je to Dota, jak to funguje asi a jaký mám postav, jaký mám prostě spily. Vždycky to si budu zlepšovat, prostě začít napsat. Můžete vidět nádherný báček, je to ten krasavec. Koukejte na to. Tak on zarůstá. Catch this tide and catch them in it. Tady mám jít solo, protože to znamená, že prostě půjdu na té lince sám budu. To se mi moc nelíbí. Protože to asi nezvládnu.
Protože by to včas nebaví ty solo linky, to včas by se držíš vzadu, nebo prostě to nápadně a pořád se bojí, že tě někdo někde sundá, to je takový blbý. Tady proti mě je Omni, tady si dá heal za 300 shady, takže se nasrat. Můj hero, nebo moje příšera, to je fuk, vyvraždil jednu celou rodinu kladivounů. A líbilo se jí to. Byl sice tak trochu líto, tak je vzala sebou. A strom energie něm. No a teď často se natáče na Dotu a na Counter-Strike budu. Natáčet, jo, protože prostě... To je to, prostě já nevím, TF-ko jsem přestal hrát, mám 1400 hodin odehraných a musím se z toho bavit prostě. Možná se k němu ještě v životě někdy jakože vrátím, jo, ale uvidíme. No, jak lázit by mohl být. Já se nevidím, skříš lázit tu. Jedno HPčko mu zbyl, mi má jedno HPčky. Zabilo creep. Ale jebač. Creep. Takže on je nějaký agresivní. Máš nějaký Ruso. Ruso, jak mu jde vodka, pojď. Tím všecko vodka, no tak to je logický. Agresivně, vás se pustil prvná vodkou, podle si už dvě klávesnice zničil a... No, máš to na ládičku. Já se donutím, aby mu zničil i tu poslední. No. Můj hlasatel, jsem si koupil nový hlasatel. Veron Flux, mám hlasatel, tak i hlasatel multikillů, nebo jak se to jmenuje. Trošku ojebem. Se praštil, no. Teď se dá healá, jsem mrtvý. Tak, takhle se začíná. Tam je aká fůka a poje po mně. Tak backna. A tak jako ničo nelitu. Your middle tower is under attack. On the hunt. No tak, pojď. Škoda, že nemám nic many. I go. Ty vole. No a teď logicky usuzuju, že backujem. Ty by mi zabila, to by se nasral. To byste nechtěli vidět nasranýho. Starnarda. Jenom taková informace. Starnards se to píše a Starnard se to vyslovuje. Když se to splňuje. A to je fakt epický. Počekal jsem se, když jsem napsal z e-mailu Starnard, tak myslím, že tady hack je vir. Se to musím se vysvětlit. Jsou skutku zajímavé. Je ta hra asi tak nuda trošku, ale uvidíme.